Ahoj, dneska bych si s váma chtěla popovídat na téma zdravení, což si myslím, že je velice závažný téma a já můžu říct, že jsem v tomhletom oboru, dá se říct, taková odbornice, protože v naší ulici máme vynikající studijní materiál. V první řadě bych chtěla říct, když to je základ, jo, tahle věc. Když prostě jdete po ulici a proti vám se blíží člověk, který ho potkáváte každý den. Víte, že v té ulici bydlí taky, bydlí od vás prostě, já nevím, 30, 40, 50 metrů, dejme tomu. A každý den vás sice pozdraví, ten člověk, ale teďka se to třeba nemusí povést, jo. On tentokrát pozdravit vůbec nemusí. A teď si vemte, kdybyste by pozdravili první, co by se mohlo stát. A on by třeba neodpověděl, nebo by to neslyšel. Jako tady tomu se musíte vyvarovat. A to tak, že vy jdete, jo, představte si tu situaci. Vy jdete, skloníte hlavu úplně dolů a díváte se na špičky nohou. Jo, díváte se, jak jdete a nenápadně očkem a uchem jako posloucháte, jestli náhodou nepozdraví ten člověk. A když jo, tak pak rychle řeknete dobrý den a máte to. Jo, takže vlastně to jsme překonali první věc. Potom třeba ideální situace, příklad, jo, ve školce. Odvádíte každý den prostě děti do školky, ze školky potkáváte ty samý rodiče, jo. Tak tatínci, když vidíte nějakou maminku, nedej bože, ještě třeba nějakou sympatickou nebo něco, vůbec nezdravte, vůbec. Protože jako ona by si mohla úplně klidně myslet, že ji třeba balíte, jo. Takže to by byl dost velký trapas. Takže tam nezdravte vůbec a maminky taky nezdravte. I když víte, že prostě toho člověka potkáváte každý den, že vám odpoví na pozdrav, že vám podrží dveře, otevře vám dveře, nezdravte. Co kdyby neodpověděl ten člověk? Nebo aspoň nezdravte první. Počkejte, až jako uslyšíte toho druhého, že? Toho, kdo jako je odvážnější a pozdraví dřív. Fakt jako tady s tím jako si dejte na čas a opravdu opatrně. No a pak je ještě příklad, třeba když potkáte spolužáka ze základky, jo, jdete, já nevím, kolem autobusové zastávky a teď jste neviděli z toho 5 let, že jo. Se mohlo změnit spoustu věcí, jako co na tom, že jste spolu zažili takových věcí na základce, že jste byli kámoši, že jste spolu seděli v lavici, že jste spolu si radili při písemkách a tak, nebo prostě, já nevím, koukali holkám pod sukni a podobně. Prostě už to teďka tak být nemusí. Situace se mohla změnit a ten člověk už by vás nemusel pozdravit. Vůbec v tomhle případě neriskujte zdravení. Vůbec. Prostě otočte se normálně na patě. Udělejte, že jste něco doma zapomněli. Klidně jeďte jiným autobusem radši, nebo prostě to vemte úplně obklikou přes celé město, jako, abyste vůbec už toho člověka nemuseli znova potkat. Nebo udělejte prostě, že vám něco upadlo a jako vždycky se tohle dá nějak vyřešit. Tak ahoj.